současné době určitě zmíním Pavla Orla, protože ten si myslím, že pokud bude pracovat tak, jak pracuje, nezblbne, jak se říká česky, tak má hodně před sebou, hodně dobrou kariéru. Šla jsem na ten stadion, který byl pro 70 tisíc. A to musím říct, že jako jsem šla po těch schodech, jsem stoupala na ten stadion, husí kůže. A teď jsme stáli a teď opravdu těch 70 tisíc zpívalo tu hymnu, celý ten stadion. Tak jako teď jsem stála a říkala jsem si, tak a teď je to moje, teď prostě tady prodám to nejvíc. Dělám něco, co jsem vlastně dělala 16 let, takže si myslím, že vím, co dělám.